přívánku. Simíre, máš na to chvilku. Ta cisterna za chvíli exploduje. Musí se dostat na ní a vyhodit řidiče. Jejich tempo je vražedné. Jejich revírem jsou šoustky. Jejich cílem jsou cisterny s močkou, sedláci a vyděrači. Pepa z Kobry 11. Chlastá ve dne v noci. Tak pojďte si do Pepa z Pasek 11.